A dneska už můžu vám doporučit produkty díky Top Kosmetika Online, která má v nabídce trichologické produkty, respektive produkty, které jsou pro ošetření vlasového skalpu a vlasů. A jsou určeny, jsou vyvíjeny pro dermatology a trichology a jedná se o DSD. Určitě si pamatujete velmi dobře, že jsem xkrát ukazovala tady to DSD Opium, které já používám už vlastně 2 roky, se dá říct. Dříve jsem to kombinovala ještě s jinými přípravky, že jsem tohle třeba používala, dokud jsem to nevypoužívala, včetně tady těch ampulek, které jsou taky velmi zásadní pro tu péči, a potom jsem si dala pauzu a používala jsem něco jiného. Jenže většinou jsem s těmi produkty, které jsem používala v období, kdy jsem nepoužívala tady to opium, nebyla spokojená. A takže nakonec už používám opium neustále, opravdu pořád. A tady mám šampon a tohle je kondicionér a tohle jsou ty ampulky, které teda používám jenom nárazově. Jednou ze 4 roku si dávám kůru 2 těch balení. Opium, já už jsem to říkala, nebudu o to vysvětlovat dlouze, protože už jsem ukazovala v několika videích, jsou to stimulační produkty pro růst vlasů a pro omezení vypadávání vlasů. Jsou to opravdu velice nadupané produkty a je vás už docela dost, které jste se taky nechali zlákat díky mému nadšení a používáte je také dlouhodobě. Hodně z vás mi psalo, že zhruba do 3 týdnů přestaly padat vlasy. Jako ty DSDčka jsou podle mě naprosto skvělý. Já jsem používala teda, když jsem měla delší vlasy, taky keratinovou kůru od nich, taky perfektní. Ty vlasy opravdu se daly hezky dokupy, protože odbarováním a díky tomu, že byly delší, teda nebyly v úplně dobrý kondici. Díky tomu, že to používám teďka pořád, tak ty vlasy mám opravdu ve skvělý kondici. I když jsou odbarvovaný, můžete vidět, že jsou hezky lesklý a já nemám ve vlasech vůbec žádný styling, jenom jsem si ty vlasy ráno umyla, dala jsem ten kondicionér a podívejte, jako na to, že odbarvuju fakt jako doma a není to určitě šetrný způsob odbarvování, tak ty vlasy jsou v úplně skvělý kondici a nemusím používat právě ten styling, ty vlasy prostě perfektně držej, jako můžu říct opravdu super. A důvodem toho je, že vlastně třeba v tom opiu to funguje takovým způsobem, že to upevňuje ty kořínky v tom vlasovém skalpu a ono je to jako i zvětšuje, že jim to dává prostě větší sílu, takže vám potom rostou silnější vlasy. Třeba mě pořád podrůstají vlasy a když udělám takhle, nevím, jestli to uvidíte, vidíte, tady všude mám ty baby vlásky, i když prostě ty vlasy tady roztáhnu, tam všude můžete vidět prostě to chmíříčko. No, takže těch vlasů mám čím dál víc, jsou silnější, já jsem s tím strašně moc spokojená. A jak říkám, ten keratin byl taky výborný. Takže z toho důvodu se nebojím vám doporučit na tu seborejickou dermatitidu a pro vás, kterým se mastí vlasy, produkty, o které jsem požádala právě Top Kosmetiku Online, aby mi je poslali. Jej! Spadl mi mobil. Takže jsou to produkty, které jsou vyloženě třeba určené na seborejickou dermatitidu, ale v Top Kosmetika Online mi doktorky řekly, že je to vhodné i pro vás, kterým se hodně mastí hlava. A s tím má problémy docela dost vás, pořád mi píšete, já vám nedokážu poradit opravdu žádný šampon z drogerie, protože sama je nepoužívám a raději vám doporučím něco, s čím mám velmi dobré zkušenosti, ačkoliv ne přímo s těmito produkty osobně teda. Takže skládá se ta kůra pro vás, kteří máte seborejickou dermatitidu a nebo máte mastné vlasy, z peelingu, šamponu a speciálního loušnu. Je dobré to používat vše dohromady a já vám řeknu, jakým způsobem. Protože to DSD, jak jsem říkala, jsou to trichologické produkty, nepoužívají se stejně jako běžné šampony a nebo produkty, které můžeme koupit v kadeřnických salonech. Je to léčebné, takže má to svoje určitá pravidla při aplikaci. Nefungujete s tím prostě úplně stejně jako s běžnými šampony. Šampony od DSD úplně všechny se používají tím způsobem, že našamponujete hlavu, pořádně promasírujete ten skalp a necháte to působit. Pokud používáte ty šampony pravidelně, to znamená 2x v týdnu, obden si třeba mejete hlavu, tak potom by vám mělo stačit jenom jedno šamponování. Pokud ale si budete mít hlavu jenom jednou v týdnu nebo používáte hodně stylingových přípravků, pak budete potřebovat 2 šamponování. Takže poprvé
vymejete velký nečistoty, ten styling, a potom našamponujete hlavu ještě jednou, pořádně promasírováváte. Třeba opravdu ty 3 minuty promasírovávám pořádně ten skalp a potom to necháte ještě tak 3 minutky působit, takže mejete dál své tělo, necháte působit. Stejným způsobem se také používají jejich kondicionéry. Můžete se podívat na tu nabídku toho DSDčka, najdete tam produkty pro každý vlasový problém, pro každý skalpový problém. Takže mrkněte a sestavte si klidně svoji péči, ať už máte vlasy zničené tepelnou úpravou nebo barvením trvalou a tak dále, nebo vám vlasy padají, nebo se vám právě masí ta pokožka, nebo. Velmi důležitá věc, kterou bych chtěla právě tady říct, nevšimněte si toho, že mám odrosty, jo? To nejde tady. Ta vlasová cibulka, ten kořínek, vlastně se nachází v takovém jakoby lůžku. A v tom lůžku musí probíhat výživa a musí být čisté. Pokud není, což u vás, kterým se nadměrně mastí hlava, vlasový skalp, nebo máte seborickou dermatitídu, tak tam právě v tom lůžku není čisto. Dochází k tomu, že ten vlasový kořínek, díky tomu, že je tam ve velkém množství mazu a nečistot, díky tomu, že se vám vlastně olupuje ten vlasový skalp, tak odumírá. Jo, což neodumírá, odumře a odpadne. Proto u vás, kterým se mastí vlasy nebo trpíte seborickou dermatitidou, velmi často máte s tím spojený problém, a to je vypadávání vlasů. Proto říkám, že ty produkty od DSD, všechny snad do jednoho, obsahují látky, které podporují růst vlasů a omezují vypadávání vlasů. Pojďme se podívat teda konkrétně už na každý jeden produkt, abych vám o něm řekla něco víc. Prvním velmi důležitým produktem pro to, abyste se účinně zbavovali jak té seborej nebo nadměrného maštění vlasy, je používání peelingu. A tento peeling je sestavený z komplexu ovocných kyselin, kyseliny salicylové, jsou tam rostlinné výtažky a je tam pudr z merunkových jadérek. Ty ovocné kyseliny pomáhají odlupování povrchových keratinových šupinek. To jsou vlastně ty šupinky, které můžete u té seborické dermatitidy vidět. Dále tento přípravek má výrazný hydratační účinek, což je potřeba z toho důvodu, že u té seborické dermatitidy nebo i nadměrného maštění vlasů dochází také k dehydrataci. Je to velmi zvláštní moment, když přitom se to víc mastí, jak je to možný. No, je to opravdu tak. Určitě trichológ by vám to lépe vysvětlil. Ten peeling právě pomáhá udržovat vodu ve vlasovém skalpu, aktivuje imunitu a dělá pokožku svěží, měkkou a hebkou. Použití peelingu podporuje aktivní očištění pokožky, odstraňuje hyperkeratózu a má seboregulační účinek, což znamená, že právě omezuje to maštění vlasů a navíc ještě tady přispívá ke snížení vypadávání vlasů a celkově působí proti lupům. Tak a jak to budete používat? Nanesete menší množství přípravku, ty Nelo. Dneska je protivná, furt tady jako kňučí, mňouká, prudí, chce ven, dovnitř, no nic. Takže ten peeling nanesete menší množství na suchou nebo navlhčenou vlasovou pokožku hlavy. Rozetřete jemnými pohyby, necháte 5 až 15 minut působit a pro lepší výsledky umyjete ještě potom tím antiseboroidským šamponem. Tento šampon obsahuje kolagen s rostlinnými výtažky, jsou v něm také vitamíny a aktivní seboregulační složky, takže odstraňuje přebytek kožního mazu, tedy seba, ale také zabraňuje jeho nadbytečné produkci. Pak je tam spousta velmi zajímavých látek, které se velmi špatně vyslovují, ale každopádně důležitý je jejich účinek, oni snižují vypadávání vlasů a stimulují jejich růst. Výtažek z mořských řas, kolagen, pantenol zajišťují zdravou strukturu vlasů, dávají vlasům více lesku a objemu a šampon má protizánětlivé účinky a působí proti svědění. A svědění se často právě u seborojické dermatitidy objevuje. A tento šampon také dodává pocit svěžesti a odstraňuje lupy a brání jejich vzniku. A teď jsme tady u toho použití. K léčebným účelům se šampon může používat denně. To je vlastně u těch DSDček běžný, že ty šampony, jejich můžete používat denně. K preventivním účelům stačí podle potřeby. Menší množství šamponu nanesete na vlhké vlasy, po 2 až 5 minutách důkladně opláhnete. A jak jsem vám už říkala, je dobrý opravdu to perfektně masírovávat do té pokožky,
nechat to tam těch 5 minut působit a potom smít. Samozřejmě důležité je, jak už jsem říkala, jak často tu hlavu myjete. Pokud ji budete mít jenom jednou v týdnu, musíte šamponovat dvakrát. Pokud budete mít obden nebo každý den, stačí jenom jedno. Těch produktů stačí velmi malé množství, protože jsou to koncentráty, takže pozor, nenanášejte velké množství, jaké jste zvyklé nanášet u šamponu z drogerie. A jdu na poslední produkt, kterým budete ošetřovat vaši seborickou dermatitidu nebo zvýšenou mazotvorbu vlastně toho vlasového skalpu, to je pleťová voda. Ta pleťová voda má zase v sobě seboregulační složky, jsou tam vitamíny, kyselina salicylová, je tam octopirox, rostlinné výtažky, celý tento komplex zase odstraňuje přebytek kožního mazu, zabraňuje ho nadbytečné produkci, potom také vazodilatační složky výtažek z čili papriček, výtažek z droždí, snižují vypadávání vlasů, stimulují jejich růst. Celkově ta pleťová voda má protizánětlivé účinky a působí proti svědění, zase dodává pocit svěžesti. Jak se používá? Důležité protřepat tu lahvičku před použitím, nanesete 2 až 4 ml, tedy menší množství toho přípravku na suchou nebo zvlhčenou vlasovou pokožku a rozetřete jemnými pohyby. Mně řekli Stop Kosmetika online, abyste určitě zpočátku používali 2x až 3x v týdnu, nejlépe 3x v týdnu. Je to potřeba používat na čistou vlasovou pokožku, takže to znamená, že 3x v týdnu budete mít tu hlavu a po smytí toho šamponu vysušíte vlasy jenom ručníkem a do toho vlhkého vlasového skalpu vetřete tady ten lotion. Ten lotion opravdu si dejte zase práce, ať ho dobře vmasírujete do toho vlasového skalpu, potom můžete klidně ještě přestříkat na povrch vlasů a vlasy vyfoukat. Já jsem si tam teda vzala jeden produkt. Hrozně se mi to zalíbilo, jak jsem si prohlížela, co tam mají. A to je kondicionér Triple Action, což můžete teda taky používat prý vy, kteří máte seborejickou dermatitidu, pokud máte díky ní velmi narušenou kvalitu vlasů. Používali byste to tedy před tím loušnem. Po smytí šamponu byste aplikovali tady ten kondicionér pouze na vlasy, ne na vlasový skalp. Nechali byste to působit 5-10 minutek, smijete a potom budete používat ten lotion, který už jsem ukazovala. Tady ten kondicionér je totiž speciální, má trojí účinek. Současně zlepšuje strukturu vlasů, stimuluje jejich růst a příznivě působí na pokožku hlavy. Přípravek obsahuje bambucké máslo, hydrolyzovaný kolagen, keratin, aloe vera, pantenol ve vysoké koncentraci, ale také složky, které zlepšují a obnovují strukturu vlasů. Jako stimulátor růstu vlasů se v kondicionéru používá bílkovinovo-minerální komplex, nasycený biodostupnými sloučeninami zinku, železa, křemíku a hořčíku. Multivitamínový komplex obsahuje antioxidanty a také stimulátory růstu vlasů. Je tam také vitamin A, C, E, PP, pantenol, riboflavin, biotin, inositol, tiamin, pyridoxin, nikotinamid. Balzám obsahuje též dobře známý přírodní antiandrogen, výtažek ze serenoe plazivé. No a ten antiandrogen vlastně působí tak, že se vám méně mastí ty vlasy. A potom také samozřejmě méně vypadávají. Je to tedy vhodné samozřejmě i pro muže. Všechny tady ty přípravky, které jsem ukázala, jsou vhodné jak pro nás, pro ženy, tak i pro muže. Tady ten balzám ještě řeknu, že nanesete na vlhké vlasy a pokožku hlavy, opatrně rozetřete, necháte 5 až 10 minut působit podle poškození vlasů a potom důkladně smijete. A ještě jednou zopakuju, pro vás, kteří máte tu seborejickou dermatitidu, tak použijete ještě tento lotion po smytí tady toho kondicionéru a vysušení vlasů ručníkem. Tak na to já se těším. Sice mám vlasy v pořádku, ale jak jste si mohli všimnout, nechávám je růst. Takže jsem se rozhodla zase ještě něco dalšího jako vyzkoušet. Tak to je pro dnešek ode mě už téměř všechno v tomto SOS okénku, které jsem věnovala vašim dotazům a prosbám, co se seborejickou dermatitidou a nadměrným maštěním vlasů. Podívejte se na ty produkty, mám pro vás určitě kód se slevou, jako to obvykle bývá u Top Kosmetika online, je to 10% sleva na všechny produkty od DSD, včetně mého milovaného Opia, takže můžete pořídit s prima slevou vzhledem k jejich ceně a použijte kód Katy a sleva trvá jeden celý měsíc.